Každopádně máme závěr do poradu, nebudeme už někdo čekat. Minule jsem vás požádal, abyste si každý připravili své návrhy, jakým způsobem snížit naši ztrátu. No. Někteří z vás na to úplně vykošlali, nebudu jmenovat, že? Každý ví, o kom je řeč. A když si někdo myslí, že pošle e-mail, nebo že mě zavolá na telefon, takový ty řeči o tom, že potřebuje zjistit pracovní morálku a tak podobně, že? Tak já se teda rozhodně neberu jako splněný úkol. To je dobře příkladně. Myslím, že dostáváte ode mě dost slušné platy, takže byste mohli vykazovat také dost slušnou práci. No? Ha, nazdar! Jo. Jetrolamin. A na poradě nebude dusno. Jetrolamin Secret. Pro ženy a bez průvanu. Ještě.